hasičský ples, krojový ples, ples obce, ples studentů a v Šardicích, tak tady mají i ples myslivců. Čím se myslivecký ples liší od ostatních plesů? To v každém případě myslivecký ples od ostatních plesů se liší tím, že tady máme specifickou tombolu, která se skládá samozřejmě ze zvěři, než i druhotných cen, kterých dneska tady máme mimo jiné 365. Máme tady koloucha, daňče, máme tady divočáky, máme tady srnčí, zajíce, bažanty. Všechno, i to, co jsem vyjmenoval, tak jsou mezi tím druhý zvěře, který dnes už běžně v přírodě nelovíme, a to mám na mysli hlavně zajíce. Tombola byla opravdu bohatá. Kdo ale všechna tato zvířata ulovil? Tak samozřejmě jsou to zdejší myslivci, je to v honitbě v Šardicích a je to v honitbách u našich kamarádů, kteří nám dají dopřát, jak tady to daňče nebo jeleního koloucha. Co se týče ostatních cen, a máte to nějak dál vlastně tematicky zaměřené tady k té myslivosti? Samozřejmě ty hlavní ceny jsou se zvěřiny, a dál je to tak, jak nás sponzoři na požádání podpoří, tak se snažíme naše návštěvníky plesu uspokojit. Jaké to pro vás je být součástí tomboly? Tomboli je samozřejmě radovánka taneční při dechové hudbě. Dneska jsou to Skaličané, bude dámská volenka, kde má každá dáma možnost provést ty své kamarády, myslivce a tak dál, kteří nás v rámci toho podporují, hlavně finančně. No a to by bylo tak asi všechno. Máme tady jakýsi možnosti ochutnávek vína, které jsou k dispozici, takže to, co patří na jihu Moravy k myslivosti a vinařství, tak to s tím máme všechno spojený. Myslivecký ples v Šardicích je tedy stejně skvělý jako každý jiný ples. Akorát je uspořádán od myslivců pro myslivce. A přesně tohle z něj dělá výjimečný zážitek.